Nyní vám ukážu jednoduchou aplikaci Excelu, kterou jsme pro vás připravili. Skládá se z několika listů. Zde je faktura, měsíční výkaz výroby, měsíční výkaz spotřeby, výkaz OTE. Upozorňuji, že tento výkaz není aktivní. Hodnoty, které zde vypočtete, musíte do výkazu OTE přepsat. Další dva listy jsou důležité. První je údaje o firmě. Zde ze smlouvy z energetiky a z licence opíšete vaše údaje o vašem zdroji. To je instalovaný výkon, napěťovou hladinu, název elektrárny, zodpovědného zástupce, IČO a DIČO. Dále pak pokračujeme níž a dle předepsaných údajů doplníte. Je zde uvedeno datum uvedení do provozu. Tento datum se vyplňuje v červeném poli vpravo nahoře. Dále pak uvedete číslo smlouvy, bankovní spojení, číslo elektroměru. To vše naleznete v dokumentech od energetiky nebo od ERU. Bankovní spojení musí být v souladu se smlouvou z energetiky. Zde jsou zadány adresy, na které se doklady odesílají. Pod adresami je tabulka, která se vypočítává sama. Tato tabulka slouží k vyplnění hlášení o předpokládané výrobě a posílá se 4 měsíce před koncem roku energetikům. Druhý důležitý list je přehled po měsících. Zde se zapisují hodnoty elektroměrů z tabulky, kterou jsme si ukazovali v předchozím videu. Zapisujeme zde do sloupců hodnoty výroby zdroje. Sloupec v domě je vlastní výroba systému. Dále pak 180 u jednotarifní sazby nebo 181 a 182 u dvoutarifní sazby. Dále pak hodnota 280 přebytek do sítě. To je energie, kterou jste nedokázali spotřebovat. Vyplňujete pouze barevné sloupce. Ostatní sloupce jsou zamknuté, abyste si nepoškodili vzorce. To znamená, mimo sloupce s hodnotami jsou opravitelné. Datum vystavení faktury, cena za decentrální výrobu, DPH a výkupní cena. Do roku 2012 můžete tento Excel využívat k fakturaci pro energetiku. Od roku 2013 budete tento Excel využívat spíše pro vyplňování výkazu OTE. Tento výkaz je totožný s výkazem na stránkách OTE. Vidíte zde uvedeny údaje za konkrétní měsíc. V případě, že chcete zobrazit údaje za jiný měsíc, přepnete se na list Údaje o firmě, kde naleznete vpravo nahoře roletku. Zde si zvolíte potřebný měsíc, který chcete vykázat. Hodnoty se tím změní ve všech dokumentech v tomto souboru. V případě, že fakturujete rok 2012 a dřívější, tisknete výkaz spotřeby, výkaz výroby a fakturu. Zde na konci je list hlášení. To je výkaz, který jsem zmiňoval na začátku. Ještě pro připomenutí jsou to hodnoty z listu Údaje o firmě. Hodnoty do hlášení se načítají z tabulky v listu vlevo dole. To je k Excelu vše. V dalším videu si ukážeme, jak se na OTE přihlásit.